Čau, kluci, zpátky je tady. A dneska budeme hrát Build Better. Tady mám můj bráchu. No, tak to nevím. A dneska budeme postavit nejlepší, kdo postaví nejlepší vrtulník na tady Build Better. Takže já mám. Počkej tady, jo. Takže tady máme jako zdi, abychom jsme nekoukali na ostatního. Tady, kde já budu postavit a můj brácha, kde je? Můj brácha bude postavit tamhle. OK? Joha, je tam nahoře. Takže připravíme. A start! Budeme asi pár minutů a potom zastavíme. Takže první vrtulník se potřebuje sklo. Třeba tohle. Tohle je lepší. Tohle máme, potřebujeme. Jo, tady je. Nebo můžeme postavit takhle s tímhle ten. Aby to vypadalo lepší. Takže, sakra. Takže, první, počkej. Musíme začínat s tímhle. Je to pořád lepší. Asi. Bum. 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 Nepočkej, to je moc malý. Takže tohle bude být ten práce. Takže pár minut budeme zkusit tohle udělat. Pum, pam, pam. Takže vrtulník se používá nohu tady. Nožíček, nebo jak se to říká, já nevím. Bam. Ten, aj, aj. No, tak to vypadá div. Mám. Bam, bum, bim, bum. Tada! Du. Bam. Dáme takhle. Hotovo. No, skoro hotovo. Jen tady kruh. Je, kde je tahle ryba? Já to beru. Když slyšíte tam jako nějakou trávu rozbíjaný, tak to je můj brácha. Tada. No, to sem vejde. Kamu přestaň.
Mám. Mám. Jinak po pár minutu budeme skončit postavení a budeme hodnotit, který má lepší. Ale nejenom my, i vy taky budete nás hodnotit, abychom byli to fair. No to zní divně. Divně. Opravdu. Je moc sklo. Tada! Je to trochu velký, ale je to fajn. Je to perfektní. Bam bum. No počkejte, je moc vysoko. Lepší. Lepší jak po záde. Asi, já nevím. Takže postavení musíme pozvat moc detaily. Hodně detaily musíme pozvat. To uklízíme potom. Takže potřebujeme tohle. Počkej, to potřebujeme někam jinam. Bum, bam, bum, bam, bam. Všechny vrtulníci musí mít ty motory na zádu. Jinak bude tady trošku noc. Takže budu vezmout třeba ty věci nějakou. Night vision. 6 minut. Tak se můžeme dát takhle hodně. No můj brácha dělá hodně věci. Počkej, tohle vypadá divně. Všechno je divně. OK. Perfecto. Bom. Tada. Další detaily tady. Takže jak musíme dělat ten vrtul nějakou. Tak to nevím. Nebo takhle. Počkej, to nejde. Čeká, to nejde moc. No tak dolně. Nefunguje, ale můžeme tohle tak to udělat. Tak on je to, jak fantastický to je. Tak.
Tada! Hodně obrovský. Teďka potřebujeme džirun. No, počkej. No, takhle. No, toho, je to pěkný, kámo. Teďka uvidíme a děláme práce uvnitř. Takže budeme udělat třeba motoru. A vím, jaký budeme používat. Nějaký random blok a budeme to používat. Tak koukneme. Tohle může vypadat jako motor. Pěkný, kámo. Jak tohle můžeme udělat? Tak co jako potřebujeme? Tady třeba můžeme udělat. Střídalnický nebo sedáčku. Potřebujeme tohle a tohle. Fantastický sedáčku. Je to nejlepší na světě a já je tohle. Já potřebuji dát si ten věc. Kolik je? 12 minut už teď. Bum, bum. Zkusím jako vytvořit něco venku. Třeba mraky nebo slunce za to. Potřebujeme tohle. Nebo máme jiný. Potřebujeme taky tohle. Takže budeme udělat mraky, abychom lidi viděli ven úplně. A já můj bláchus odešel ode mě. Může dělat dobře práce. Jako nikdy jsem to nepoužívala, ale je to pěkný husy. Ale takhle. Abychom to dal randomně. Dá si. A je to pěkný. Hej, já mám nápad. Třeba takhle. Udělá sapice. A můj bláchus je tady. Tady je. Počka musím. Ne, vole, nepočkej, tady. Hej, co tady děláš? Jak se nekončíme ten video? Ten video se nekončíme, kámo. Co tady děláš? Ne, kámo, prosím, ne, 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 ne. Přestaň.
Přece nebo já se dám baň. Kámo! Já se nechcem kouknout, jak vypadá tvůj vrtelník. Můj brácha má zábavu, já taky. Ale tahle zábava není zábava. Takže budeme udělat jako ptáci léta. Přestaň. Já nevím, na co mě hodil, ale myslím, že to je night vision. Hotovo. Kde to se učila? Tady mám moje hledající. Kámo! Přestaň! Uhni. No, tohle se mně nelíbí, kámo. A opravdu. Já půjdu za můj bráchu stec. Jen počkejte na mě. Hodobo, je sáři, kady. Tecka, běž někam jinám, maso. A mám to hotovo. Teďka musíme počkat na můj bráchu. Jak to jde? Co to je za vrtelník? On bude být pozdě na všechno a já budu vyhrát moha. A je pozdě na větě, takže budu počkat trošku. Dun, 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 nebo tady. Než počkáme na můj bráchu, hotovo, tak budu vás ukázat. Ne, psi triky. Ne, jak se vytvořit gaming televize. Takže tady pojďme tohle a potom tohle. Stejně tohle nepotřebuju. Tady je. A potřebuje taky jakýkoliv barvu chcete. Já bych měl asi žlutou, žlutý gaming setup. Konečně můj blácha tam pracuje. Takže tak uděláme. Nepamatuju moc, ale jen. Bom, bom. Jen. Teďka dáme tohle. Teďka dáme tohle. Až tohle. Takhle to dáme. Okay. Dáme ho také. Ne. Posuneme ho tady.
Asi bude tohle. No tohle nefungovalo moc. Jen dávajte pozor na, jak to děláme. Tohle bude být jako miska. Tačka na ten televize. Budeme dávat člověk tady. No, tak ten obláčený. Tady a budeme tady. Tak jo, takhle. Já se na to kliknu. No, hotovo. Teďka dáme další pistol. Jsem zapomněl jeden věc. Půl. Tak já bychom to stojil. No. Ej, teďka, pojďme dávat nahoře tyhle, jak to dělám, jo. Já jsem skoro to rozbil. Mám špatný internet, proto. Dovozíme brácha, mám hotovo. Perfekt. A uděláme ten stejný věc. Tada. A teďka máme naše počítač. Gaming PC a tak dále. Takže jen budeme udělat další dekorace. Na tenhle nápad jsem nevyrábil já. Já chci vám to jenom ukázovat, co jsem našel, když chcete to postavit. Tada! A když chcete vidět ten originální video, je to dole v podpisu. Ano? Takže koukněte tam. A nezapomeňte si dát odběr. Takže asi můj brácha skoro má hotovo. Doufám, že jo, aspoň.
Dáme i světlo. A kde je ten věc? Taky ty cecka dáme tohle. Je to pěkný. Všechny kytičky jsou pěkný. To je divný. Kde to je? Tady je. Konečně jsem to našel. A světlo. A to bylo. Musíme dát tady randomně a máme náš gaming PC. Je to celný, je to lepší a je to nejlepší, kámo. On to se hodí to. On ty to hodí. Máš hotovo? Máš hotovo? OK. Napij si mléko a nebuď neviditelný. Sakra bude noc. Tohle si musím uklidit. Můj blácha je blázen, já vím. Takže Máš hotovo? No tak dělej. Právě mluvím s mojí bráchou, takže já jsem skoro zapomněl ten vůtu nahoře.